Ten cvičí už od 13 let. Jak dlouho cvičí, prý teda nemůžeme prozradit, protože už je to dlouhou dobu. Ale co vám ani ráda prozradím, tak získal stříbrnou medaili na letošním mistrovství České republiky ve voltyži a také, což je ještě cennější, na mistrovství Evropy v roce 2009 ve Švédsku získal 10. místo. Takže ten hoch, to si zaslouží jedna děvčátka potlesk, ale i on. Takže Josef Zerlinka opravdu dosáhl významných výsledků v této disciplíně a vlastně to byl ten hoch, který nám tady povoloval ty koně na začátku. Přesně tak, a pak tady vyběhnul v montérkách a krásně přeskočil toho koně. Měl tam i nějakou službu asistance, tak jsem si právě říkal, že to asi nebude jen tak. Ale teď už se převlékl a už ho vidíme ve středu pole. No a co se týká ještě voltyže, tak určitě bych vám měla prozradit, že jsme v České republice získali vynikající také místo, a to první místo na mistrovství světa, které bylo v roce 2008 v Brně. A byl to Petr Aj. Takže Josefu Zerlinkovi má velkého konkurenta. Josef Zerlinka se stále věnuje voltyži. Ty děvčata krásně cvičí. Ale prostě je to disciplína, která má úžasná umístění a opravdu, když se vyrazí do světa, tak naši cvičenci jsou za hvězdy. To se nestává teda v každé disciplíně. Bohužel třeba ve skákání momentálně mistra světa v seniorech určitě nemáme. Ani ne v drezuře, ani ne ve všestrannosti, ani v ostatních